Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Máme pro vás novou češtinu, hodně jste si to přáli. Vypadalo to nejdřív, že to asi možná ani nebude, ale nakonec musím poděkovat našemu šikovnému programátorovi. Shodou okolností má taky přezdívku Veverka, ale není to Skví, kterýmu se to podařilo, a Lies of P máme přeložený. Jo? Sice to bude ta nejzákladnější verze, protože dneska se to dodělalo, ale jsou opraveny i ty systémové řádky a všechno. Šlape to, vypadá to velice dobře. Nahodíme to do našeho editačního systému, bude to moci pak opravovat. Takže velice rychle se to ještě zlepší víc, než je. Ale už takhle je to hratelný a určitě vám to hodně pomůže. Jo? Takže Lies of P je to soulovka, čerstvě vydaná. Zajímavost pro vás, určitě hodně důležitý, že to funguje na Game Passu, na rozdíl od Sea of Thieves, který tam bohužel nejde. Jo, takže já to budu i tu Game Passovou verzi hrát dneska večer v 9 hodin a budete si moci na tom streamu, případně i přes náš web, stáhnout tu češtinu. Jaký příkaz na to bude, ukážu teďkon. Jo, vykřičník LOP.cz. Já doufám, že žádnou podobnou hru s touhle zkratkou nemáme. Myslím, že ne. Jo, takže vykřičník LOP.cz napíšete do živého chatu na YouTube, na Twitchi a stáhne se vám čeština. Bude to verze teda 0.1, ale jak říkám, opravy na tom budou probíhat, takže za chvíli to bude ještě víc opravit. A jak to vypadá teď? Ukážeme si. Jdeme si to pustit. Tak, vidíte, že to pouštím přes Game Pass, PC, neboli ta Xbox aplikace, že jo, nebo co to je. Já sice nejsem soulovkový hráč, ale abych vám to odprezentoval, já jsem, když vyšlo to demo, tak jsem to vlastně taky hrál. To nám ještě ten hlavní programátor přeložil. A teď už to máme v plné verzi. Jo. No to je dělaný na Unreal Engineu a bylo to šifrovaný. Naštěstí ta šifra byla úplně stejná jako v tom demo. Jo. Ale my bychom si poradili i tak, jako, no. Tak. Já se kouknu do nastavení. Překládalo se to na angličtinu přes náš DeepL Pro Ultimate, takže dlouhý texty budou velice hezky napsané. O to vám taky jde, o ten příběh, že jo. Dáme si asi možná režim maximální obrazovky. 4K 60, vertikálně zaplou. Tady DLSS je, tak dáme si DLSS na kvalitu. Předvolba grafiky, no to nejlepší, co jde, samozřejmě. Takže asi takhle. Vertikálně mám zaplou. Myslím si, že to zůstalo uložený, že jo, jak jsem si to nastavil. Ještě se kouknu na velikost titulků. No, máme to dobře. Jsou tady titulky napsané. To bude tady asi ve hře. Krev zobrazovat, no. Zobrazení podtitulu má být titulků, no. Tady to je pak napsané. To pak opravíme. A velikost titulků tady? Nevidím. Tohle je něco jiného. To je nějaký stupeň uzamčení na cíl, kde se to má nějak uzamknout. Já to budu hrát přes Xboxový ovladač. Jeho nálož by mělo být načíst.
předpokládám, opravíme. O 0-1 ne. Očekávejte z toho úplný zázrak. Ty jednotlivý slova můžou být trošku. Ale dlouhý věty budou super. Podíváme se pak do inventáře ve hře. Já už jsem vlastně začal takhle, ale nedal jsem ten úvod, to intro. To jsem dal pokračovat, jsem to zkusil tu češtinu jak šlape. Tak to se necháme na streamu asi, jo, ten úvod. Je přeložený, nebojte se. Teď se koukneme, jak vypadá menu. Slušný. Materiál, funkční předměty, zbraně, čepele. Jo. Něco může být anglicky, ale co méně, je všechno přeložený. Tak informace o postavě. Já myslím, že taky. Je to použitelný. Jo. Tak jdeme kousek. A ty tolky jsou velký, takhle to stačí asi. A začíná to trošku jinde, že jo, než to demo. To je dobře. Já nechci hrát opět to stejný. Teď to nemůžu použít. Prozkoumám. I see they got Jiminy too. But we have to hurry. My name is Sophia. Please come to hotel. Máme přijít do hotelu Krat. I'll explain what's happening. Musíme to najít. Jiminy, please escort him to the hotel. Takže vyberte horní opasek, spodní opasek. Použijte vybraný předmět na opasku, jo, tak to si dáme tam třeba lahvičky nebo něco. Já to budu streamovat dneska až od 21 hodin, od 9, jo? Nestíhám na 8 ještě jako připravit asi. Já nemám jít těma dveřma, možná, že už se mi... Já přemýšlím, já tam nic, no. Jak utíká. Tady určitě taky nějak chodí pomalu, to. Tady nic nemá. Já zkusím ty dveře, jestli to... Podívám se na to ovládání pak pořád. Jo, ty jdou otevřít, to je dobrý. Já se radši kouknu na to ovládání, protože... Určitě tady musí být běh. Ne, nějak to nevidím. Buď to bylo Bčko, blbost. Třeba to se naučí až později, že to tam napíšou. Počkej, já zkusím B, nic. Tohle jsem zkoušel, to už zkoušet nebudu. But the streets are not safe. Arm yourself with one of the weapons over there. It'll be helpful. Tak se teď můžeme vybrat bojový styl. To mi pak poradíte na streamu, vy už to máte rozehraný, co by se jako na mě šiklo. Třeba pojedeme na sílu třeba teď. Já to pak dám od začátku zase. Možná, že teď začne už učíkat konečně. Jo, je tady rychlej sek a potom takový ten delší, celnější. Otevřeme dveře. Tenhle stream ještě není v HDRku, ale večer si to dáme pak v HDR. Už běhá. Tak to bylo sváně, to nešlo. Teď už... A určitě může běhat i rychleji.
Ještě musím uskoky, to vole. Čím dělám taky? Ačko. To bylo uskoč, to vole. No, nech zabít. Počkej, a rychlejší běh tu tady bude taky určitě ještě. Sprint nějaký. Jo, Bčko. No to jsem právě zkoušel, to Bčko, a nešlo mi. Teď už to jde, takže... Ty vole, rychlej sprint víme. Uskoč, ty vole. Uskoč. To je krytí tohle. Ty vole, to bude krutý, tady budu dostávat asi na prdel. Já se musím loknout asi, lokneme si ho, tak křížek si dostal. No dobrý to. No. Počasí je nevlídné. Jsme někde na nádraží, stará nějaká lokomotiva tady je. Tak jo, tak večer přijďte se podívat. Jo, já myslím si, že prezentace takhle stačila. Čeština vypadá solidně na to, že to je 0.1 verze a věřím, že vám to udělalo radost. Jo? Tak jo, mějte se a na viděnou. Zdař a pás.